Jarka moja rozmýšľa sa. Jestli má za mňa jít od mamičky, keď nemá v mažáce dva koníčky. Vystoupení místních mužáků, pěveckého sboru ze základní školy nebo souboru Old Stars Břeclav. To a mnohem víc zpestřilo program čtvrté předvánoční besedy se seniory v Kosticích. Tuto akci naplánovala, zorganizovala a úplně kompletně zajistila sociální komise Rady obce Kostice pod vedením předsedkyně paní Nadě Blažijové. Myslím, že se jim to podařilo. Tady tato akce bývá hojně navštívená. Myslím, že i letos organizátoři nejsou zklamaní. Já mám ráda, když se lidé scházejí, když se druží. Myslím, že se máme dobře, měli bychom být za to vděční. A pro mě je tady tato účast v podstatě impulzem k tomu, aby jsme na tom pracovali dál, abychom dál organizovali akce, kde se družit můžeme a všichni si to budeme užívat. O tom, že se lidé v Kosticích rádi společně setkávají, svědčila hojná účast. Všichni se přišli naladit na vánoční atmosféru, ochutnat cukroví a hlavně si poslechnout pěknou písničku. Součástí hudebního programu také byli sourozenci Dvořáčkovi a Tereska Darmozalová. Vždycky jsme rádi, když tam přijdou naši známí kamarádi zaspívat, jestli jsou to známí, jestli jsou to děti ze školy, nebo tady sourozenci Dvořáčkovi třeba. Máme tady spoustu šikovných lidí a je takové pěkné a potěšující, že přijdou na akci zaspívat jako pro seniory. A je pěkné, když tady vidíme, že se tady sejdou lidé a že nesedí všichni jenom u televize a že si tady sejdeme. Viděla jsem, že pospěvovali a rozhodně ty, co tady zůstali, ještě budou zpívat. Tak jsme rádi, že se lidé baví, že se rádi scházejí a že jim tady snad dobře. Pro seniory víceméně děláme těch akcí víc, chodíváme třeba ještě navštěvovat seniory Kostické v domově seniorů v Břeclavě s dárkem, se zpíváním a tak dál. A jinak se snažíme pomáhat třeba kulturní komisi, když jsou nějaké akce, tak tam třeba pomáháme jim to nějak při tom zabezpečování. A prvotní impuls byl takový, že jsme prostě chtěli něco udělat, aby se ty lidi prostě, aby byl nějaký důvod, aby se ti lidé sešli, aby jsme, tak jsme si řekli, že třeba kolem těch Vánoc jsou lidé takový naměko a že budou třeba ochotní přijít a pobavit se. Zjistili jsme, že se to osvědčilo, lidé se nás ptali, kdy zase něco bude, že sem rádi přijdou a hodně nám pomohli třeba i naši sponzoři. A takže můžeme říct, že máme kolem sebe fajn lidi, kteří nám pomáhají a že to neděláme sami. A já jsem ještě poděkovala i třeba kamarádům, kteří nám tady pomáhají roznášet a sponzoři, kteří dali víno a dárečky pro děti a tak různě. Takže jsme to je takových 150 malých drobných prací, které každý musí někdo jako, takže jsme to tak jako mezi sebe porozdělovali a věřím teda, že se to vydařilo. Ježíš na kříži strápený, občas se usměje na ty, co se adventní čas, jo, jaké akce obec ještě plánuje do konce roku? Hnedka za týden, 30. listopadu, budeme mít mikulášský jarmark s rozsvěcením vánočního stromečku. Bude tam hodně účinkujících, hodně jídla, pití a myslím, že bude super zábava. Bude tam degustace svatomartinských vín, budou se prezentovat místní vinaři a letos poprvé tam bude i místní obecní gulášovka. Další akce, která vlastně u nás bude, bude ve středu 12. prosince v 18 hodin. U vánočního stromečku se sejdeme a zaspíváme v rámci projektu Česko zpívá koledy. Poslední akce, kterou vlastně teďka plánujeme, bude v sobotu 15. prosince, kdy máme pozvanou cymbalovou muziku Vojara a oni nám předvedou svůj vánoční repertoár a na to se teda taky těším.